už zase jedeme, tentokrát do Českého Vrbného, drazí přátelé. Kudy teda jedem? Tady doprava. Jestli se nevyčurám, tak se povču. Tak za mnou. Hele, dvojkoukaři, babetisti. Pěkná babeta. Jirko, hele, člověče. No, tady to je docela tankodrom. No, jak paní říkala, možná už tady nás najde, a bude nás škrabávat. Já to škrabávám. Já to škrabávám. Já počkám. Jo, je. Já budu tamhle, já na konci ulice. Tak. A beta? No, nuda nebaví mě stát, je tak na místě, tak budeme asi jezdit kolečkem do kolečka, autíčka. Jsi byl kakat, ne? Kapra, mají kapra? Tak, já tudy jedu, klidně. Jo, daj sport, tady jsem byl, tady jsem tenkrát, to byl taky masakr, to jako zkus, ale bojová hra, zkus v nějakým obchodě najít duši do kola 10 inčů krát 3 inčů. To jde dost blbě, takže jsem právě zkoušel, taky jsem byl tady v tom Dysportu, ne právě. A tady odsaď mi chlápek dal týpe, dal chlápek tip na týpka v Manvelu, kde jsem teda sehnal už i duši. A jo, já už vím, kde jsem. I ochotného pána na vyměnění. Tady bydlí na levo, na mostu, kde jsme startovali. No. Ta paní nějaká tam měla problém. To byla vlasta na mostu, to byla pán bývalý policaj. Tady to, tady to, ano, tady odpružení není luxus, tady odpružení je na kolku pozvaná nutnost. A já jako vím, ale hele, jako zase nikdy to prostě neznamenáš pěčky za 100%, jo, vy neříkej, že prostě čteš terén vždycky za všech okolností, tak tamhle pojedeme rovně a doprava. No, terén právě, že jako čteš. Kam jedeš, ty voláš červenou, stůj! To nemůžeš tam! Já ti řeknu, neboj! Ne, tam doprava, k tomu šedýmu baráku! Tady to je taky čekání, jak na výplatu, tyjo. Tak už by to mohlo, ne, tyjo.
Ještě furt nic. No, je to hrozný. Jasně, upál si cigáro mezi tím. Času dost, ještě si hodí na záchod mezi tím. Jo, připrav se, hrajem. Tralala, tralala, deska se vyhrála. Co to bylo? Nějaký fanoušek. Fanoušek. Nebo antifanoušek. Nebo fašounek. Máme hodně fandů i antifandů. O, tak to je celkem normálně. Teď bylo několikrát, že by to zakázali. Trošku bojové. A tak lidi mají problém prostě. Zakázali by, no jsme určitě nevymohli. Už lidé mají tendenci říkat, že já bych vám to zakázal. To je prostě, že já protože to neumím, já to nechci umět. Já tyhle ty novoty, já bych nejradši psal tušku. Co tuškou, ty kráso? Na pergamen, inkoustem, perem, si. No, ta babička chtěla zakázat i internet. Ale je legendary, jako. Jo, tomu nerozumí. No, to je potom. Ale víš co, je spousta lidí, taky mi nějaká bába říkala, že... A zase jo, jako ano, je to pravda, nemám rád podloubí v český, protože tam jsou chodci a jako v podstatě nechápou, že najednou já jsem taky chodil. Kdy tak teďka pojedu, ne? Já jsem to takže asi tudy, víš? Asi tudy, že? Jo, že já jsem taky chodec. Ale vlastně vůbec je nikde neomezuju. A ještě se stunu doprava, seč mi síly stačí. A ona. Já říkám, já tady můžu bej. A ona. Jak by to vypadalo, jako kdyby tady všichni takhle jezdili. Já říkám, no tak všichni by tady asi nejezdili, že všichni by si asi rozbili hubu a nemají si splash na to učit. Tak ale jako... kdyby teoreticky všichni jezdili jako my, no, to super. Tak se domluví a ví, jak za mě to je ideální stav, protože by to eliminovalo, že by to uměli pouze ti vyvolení. A který by byl svoje tolerantní a ohleduplný. Lidi ví, jak se na to chovat, tak tam není problém. Ale tak se vším, hele, já jako sorry, jako já bych zakázal kola, protože prostě jsou nebezpeční. Jako to, že tě srazí cyklista, bych řekl, že je skoro 95% šance. To, že ti srazí kolkař, je tak 5%. A já když ty cyklisty vidím, ne, jako vážně, já se jich bojím, jo, já navíc bych řekl, že já jezdím na kolce líp, než většina lidí chodí takzvaně normální pěšky, víš? No jasně, jo. Hlavně chodím rovně a držím se vpravo a když vidím problém v překážku, tak určitě nedělám, ha, kam skočím, doleva, doprava, tam, zpátky, jo. Asi rovně, tam někde musíme. Tam vlastně, kde to tam je? No, hodic, ne? Jak je tam, co to kole je, tam je taky takové asi 100 metrů štěrku. Tam už mám dole větou kole, jak tu jezdím furt, ne? Ale to je to, Jirko, tohle podle mě to by někdo potřeboval trénovat, ježdí ve sněhu, nebo ráda se k němu vládne. Tohle je nejlepší terén. Já už to taky umím, ale zase, hrozně by pomohlo ty pedy. Možná pro začátečníka by bylo náročný do toho naskupovat, do těch pedů, ale to na to zlepší zpravní a zbezpečí hlavně tu jízdu, jo, to je tvá paráda. Hlavně na tom nechci upadat, že nejde že magos. No tak já nechci upadnout na ničem, to nemusím říct za sebe hrdě. Jako na trávě mi to nevadí spadnout. No tak dobře, tak jako jo. No tak jasně. No ale Sojka práskačka, tady bude krachu do štíře. Musím jemu vyběhnout divokej čumík a pak teď tomu posiduje. No. A trefit. Hele, neviděl jsi toho airsoftňáka?
to bylo boží, tam normálně borec, nějaký Angličan, jo, jel, nevím, co to měl, asi nějaký monster nebo nějaký gotvej, jo, a jel na tom a střílel se aerosotový pistole, ne? Tak ten doglosoval, že bych viděl jako, udělat jako bitvu jezdeckou bitvu, jo, že by si měli paintballový pušky a na kolkách, že by se stříleli. To už mám vymyšlený. To by byl vyšší level, hele. Já bych vymyšlený, že bychom mohli třeba někam zajet, kde nejsou lidi, no. Dát si na stromy krče a vzduchovkou to střílet. Ano, taky no. No, když bychom takový dragouni v podstatě. Nebo že bychom prostě, to nevím, si vyrobili luk nějaký provozorní a spoustu. Já, kluci v kýně u tchána mají, bych si ho vzal a mohli jste. Ale jako, dovedeš si představit, že bych jezdil takhle ohořený a s lukem ještě. A to ještě, hele, tamhle. A doprava, Čekovice doprava. Čekovice doprava, kdo ještě? Je na Čekovice? Asi, myslím. Dobre, nevím, tam někam prostě musíme to obět. Ale to bylo, ono jako, já myslím, že jsou to starybolské děti normálně, ještě když čekám jako velký den, ještě což není ještě moc často, a mám ten samurajský meč, respektive mám ten deštník ve tvaru samurajského meče, no já bych měště, já tak se normálně legitimuji, no. Ale to si pohledně na tohle, když se říká na zádech, nebo takovej dobrý fitlák, jako jo. Jo, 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 jo. A teď si ještě představ, že by si potom tu to sehnal, ti hodíš na záda a pojedeš na záda. No, ale ona ta se na docela váží, nevím, jestli bych chtěl vláčet nějaký 20-30 kg na zádech, jako jo. Tak to se tu tady máme. To se vím, že jenom teda tak. No, ale je to dobrý, že jsem ne celkem pozdě, ale jsem rád, že to nejsou lidi, jsem se právě bál, jo, že tady budeme bruslit na štěrku mezi davama, ale současně pál do vody bude blízko. Vždycky se mi líbí ty lidi, když nás lidi poprví, ne? Jak by vyvíjeli ducha, nebo? Jo. Ne, dobře, Robocopa, no, tak. No. Já jsem prostě jenom jedl v kraťase. A tak ty vypadáš jako normálně, ještě, ono já jsem normálně docela vysoký, ještě jak když dám tady do těch 10 časů navíc, tak jako ještě vzrostu a budím asi větší strach, no. Nevím, já teda bejt policie, tak bych nakoupil jednokolky a myslím, že to je, teď nebudu si představit jako lepší stavy pod policajty, pro mě auta samozřejmě pro hledu, no, já zločím se, ale jako na první městský provoz, tak je to penka na jednokolkách, nevím, ne? Já myslím, že jo, ale je to lepší, já nevím, já když vidím ty jejich cyklozbroj, tak já taky v hlavě osmička, vy nás vyhledali. A když vidím ty jejich buzy oblečky, jo, tak jako spíš buzbuzujou soucit nebo smích, než jako respekt. No jak to taky ten Boris na skupině, hele, už jsem řečeno, já fakt jako nemám problém chodit jako Robocop nebo Stormtrooper, ale ten homosexuální oblek a to střední věka jsme nevzal, jako Budějci, cikánský policajt, tak jenom stejně. Oni nerespektujou naše lidi, tak musí tam hodně. No asi, no asi stinky kriminality, nemůžu. Já bych ti dal, že nerespektujete. Jednou, když žiješ, tak respektujete toho policajta. A ne, že oni musí. No, tak oni umí, taká je just more sarsal, to zase rezervní ještě tak neumí, víš? Zase je moje, potřebuji otestovat ten vzduch.
kámo, tady se asi moc nedá. Tamhle vyjedeme, tamhle už budeme u Kněžínku, hele. Teda u Hlaklápu respektive. No tak jako, hele, sorry, ale já plánuju ty trasy především pro sebe, protože jako jistě s tím si jde povídat. Tohle se nejsou zásuchy. To, že by byla nějaká statická, ale třeba, když si třeba ve večeru zas, nebo tak. Kudy tam. Já bych chtěl točit ty výrazy a udělat jenom jedno video na téma výrazy, jako vyvorané myši. To ještě, točky, to ještě udělám. Možná tím získám hrozně followerů, víš, jako ne až tak moc výuchou angličtiny, ale že jako udivený křichty, ženský zadky, to je prostě divácké a atraktivnější, než present si udělat present continuous, to uznám. Zafičil jsem si dost, takže mám možnost porovnat obě to oba držáky. Tak zatím. Tak vážení přátelé, jsme tady zpátky a jedeme z Hlaklápu dále. A jsme tomu rádi, že tady nejsou žádný davy, což tady jako bývá často. Takže na kšindlu. Thank you.
se budeme jezdit častěji. Jedeme rychlosti běhu, pak nevíme, kde jsme. Já vím, kde jsme. Tady jako nemůžeš zabloudit, tady po asfalce doprava a furt doprava. Ups. Já nevím, kde jsem, abych dojel jako tam, kde bydlím. Tak jako tady dojedeš do Hakláku, z Hakláku na Zavadilku. A na Zavadilce už to znáš, ne? Víceméně. No, tak asi jo. A to se nedramatizuje. Jako mám chuť se teda skočit i koupat, ale... Jako je pěkně, přímě, fakt se to líbí. Se mi nechce pak si kapat na jedno kolku těma trenkama a mokrýma. Jediný, co by bylo ještě lepší level, by bylo třeba mít V11 nebo S22. Ono až to zahoří, tak to bude S24. Ale tohle nehoří. Nehoří teď. Desítka nehoří. Desítka nehoří. Jo. Ale taky říkají kluci, že desítka neskáče a tak dále, přitom skáče docela solidně. No skáču rychle, skáču rád. No teď už aspoň vidím, že bliká ta ledka, jo, což je jako dobrý. Jo, vidíš to? Jo. Jako, no, právě, že to není moc jako vidět, což jako, jo, nahráváš, nenahráváš, vypínáš, zapínáš, pak nevíš, jestli si vypnul to zapnul, pak to, hlavně to nevidíš. Já už jakože hlavně vidím, že alkohol v krvi mi dodává... Pozor, pozor, čokolá 12. hodině, připravte kontrolní laser. Měl odvahu a rychlost. Jo. Když spíš to odvahu, než tu rychlost. Ale jako rychlost mě nebaví. Ale Jirko, když si to nemůžeš dovolit. Mě spíš jako baví. Mě bavila. A mě baví ten terén jako číst. Jo. Když se koupíš ve 13, která pojede 120, když se dáš nebavit. Ale tady prostě vím, že přidám a vím, na co mám, co můžu dělat, co mám dělat. A pak je rovně další enemy, tak se rychlíme. Si myslím, ale chceš zrychlit, musíš odlepit lejtka, dát je dopředu, bočí se ne, do... Ne, to je výhoda. Když se ti lepí lejtka, tak máš lepší grip. Jako jo, možná jo. No rozhodně, to bych bral jako klád. Jako neklouže to, no, musíš se... Já se potím jak doga, takže mám lepší gripy, no. Ale popoldáš nohy, přilepíš to, akceleruješ. Chceš brzdit, tak zase odlepíš, přilepíš zpátky vzadu. No, hlavně se mi líbí, že jsme teďka ve fázi, kdy prostě, jako, že tu kolku máme jako část těla, jo? Že už to máme tak zautomatizovaný, že prostě víme, co děláme a ani se nepřekvapí. Pak se má nepředvídatelný běžec, anebo jezdec. Já jsem dneska byl dobro řidič. Dám dneska toho kamaráda do toho vodit 100 metrů od hospody, no. Než do bočí, k autobusu a tak dále. Já mu říkám, tak dáme ruku a on, ale zajízdy radši ne na koloběžce, na koloběžce. Tady sice klid, ale... To je klasika, co můžeš na jedno kolce udělat koloběžka, že tak ho aspoň kapit do ramene. Taky není dobrý nápad? Jako prostě koloběžkář ti zajízdy ruku nepodá. To ne, to byla bomba, když jsem tenkrát potkal toho borce, ne? Já z Boltu... Tam. Tam. Hlavně koukej, jestli se nejede. Hele, já jsem jel z Boltu taškou, on taky, a prostě, on je na koloběžce, a teďka já, čau, oběma rukama, ne, a on, jenom, kejvnul hlavou, protože prostě nemohl pustit, no. A mě baví prostě ty ruce v kapse, že... Ty nepotřebuješ ruce, jako to je super. Jo.
Dyně, no. Rozhodně. Jestli speed nebo... Nebo co? Overload taky ne. 36 za hodinu asi zkrátka. Tak já myslím, že teda... Aha, baterka. Speed a overload zase souvisí. Kolik máš, když si nabitl? 50% baterky. Jak to, když jsi 70, ne? To padá rekla, no. To neříkej, že... Ty vole, to neříkej, že je z toho kněžíníku sem. Je hodně ta. Ty vole. Já bych na to musel jet tak 20-25 za hodinu, abych dojel. Hele, a teď si ale teda vážně řekni, jestli se mu jsi schopný do toho šindláku nebo ne, protože jako já to vidím osobně teda jako tadyhle, promotáme se. Počkej, to už jsme skoro mohli. Když pojedeme normálně, počkej, počkej, musíme tady dole, musíme tady doprava, do šindláku. 20. Do šindláku, do tvý novice, no. 20 za hodinu a pak ty když tak opustím. No jasně, v pohodě, ty kdykoliv. Na dobrou věci s tebou nepojedu. Baterka má něco osypou, no. Co čekáš? Jak je to starý to kolo? 2,17. No jo, no, tak on to není na furt, jo, to je jasný. Doprava, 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 doprava! Pardon? Dobrý, říkáš, ty vole, řvu doprava. Ale pozdě, vole. Ale dlouho. No ne, tak jako, já to tady neznám, já totiž musím vždycky obočit o toho trafa. Jako tady to fakt jako neznám, ta, hlavně tady je každá ulice stejná. Jo. Ale jako dobrý, ustále jsme to v pohodě. Ale na druhou stranu, vole, tyhle ty mezní v vozovkách, jako mezní si to vlastně taky třeba trénovat, jo. Oni si povídat, jako, no potom, jako když o něco půjde, bude se, jeden se bude uhybat auto, protože zrovna naše, nevím, jestli teda jsi na Instači. Ne. Ale na Facebooku seš. Na to by jo. No tak tam... když seš na Facebooku, tak jsi Instač. Na Instači je můj oblíbený kanál EUC Fails, který teda jak, jako nejsou tam jenom jednokolky, jsou tam i One Wheely a ty a skate, ale jsem se jako docela zapotil. Ale jako je, je to dobrý, jako udrží mi to vázně boží. Hele. Taková ale zatáčka jako nečekaná, docela jsem se zapotil. No, ale jo, dobrý zážitek. To je ptáme, že čokaši zvládnout, ale to je ptáme, možná se... Hovno vidím s těma brýlema. Teď se krásně vidí do poslední chvíle, takže mu, že pojedeme nenápadně, pak mu ujedeme, hele. No tyhle ty malý potvory nejvíc ňafaj. Jako ještě jsi si nezatočil na prudko, to bych to asi nesrovnal. Pak potom to, až to hodím na YouTube, tak uděláme rozbor jako trenéři, ne? Vždycky rozborářce. Co udělal špatně ten a co udělal špatně onen. Jo. Jinak mám tři čárky baterky z pěti. Čekaj, já se třeba podívám. Vymotám se tady. Nevím jako na kolik, já jsem ještě neskoušel, když tam spíte červená a žlutá, tak kolik to ještě dojede, jo? To jsem většinou bylo na cestě domů. Hele, 67. Ale tak jako to nestresuju, to je jako... Super, to je motivačně. Dojedu v pohodě, dám na nabití a ráno dojde na choty. Ale jako zase musím říct, na to jak mám světou gumu, tak docela dobrý, hele. Zase to chová podle představy. Jo, jo.
jako necítím žádný problémy teda. Jako jo, je to hladší, jako když zaprší, aby asi to klouzalo, ale jinak dobrý, jo. Skvělí koukaj, ne? Proč držíš tu tyč, ne? Protože se točím. Abych byl wrong way. Abych jako možná mohl natočit vlog. Abych byl špatná cesta. Abych jako možná mohl natočit vlog, že lidi jedou na skoro vybitý baterce prostě úplně někde v prdeli, nevím, jestli je musí dojít. Jakože lidi, pořiďte si V10, protože můžete jistě na prázdnou baterii vlastně více méně. Ne, kupte si F-ko. Kupte si F-ko, to je lepší, to je Force. May the Force be with you. Tak, teď na tam lezou, hele, tak už jo. Ale co bych jako ocenil, Karotka, kdyby si koupil tu bazarovou, tu 10F-ko. Karotka je gay. A jel s náma prostě na pojezd, jo. A ježiš, já si nechci. Hele, já bych asi nechtěl si mít na pojezd, jako mě ne. Fakt jako se nelíbí, jako musím říct, teda, sorry, jako. Vy dělá teplý koloběžky a máte tady teplý kanál, jako, sorry. Jako to jeho se fakt jsem jako, fakt jsem jako homofob a tak dále, ale sorry, jako. Ale on není homo. On má ženu a dítě. Není homo, ale maluje si obočí. To dost říká. A tak on je profi fotograf a on prostě má svůj style. A taky, jo, tak já jsem taky profi lektor a taky mám svůj style. A taky to nikomu necpu a nemaluje si obočí, jo? Nic, terema to, jedeme dál. Ne, jedeme do suchého, teda do suchého keca. Do Šindláčku. Přes Švábáček do Šindláčku. A tam se brášku odpojíš, jo? Protože prostě bateřička ti nevystačí. Ale mám tři čárky, beru to jako, že mám... beru to jako, že to dojedu. A to zkus. Hup! Emil! Vítejte v Českých Budějovicích. Tam bych chtěl žít každý, akorát nesmí si po asfaltu, nebo po těch dírách. Ty vole, to je tak, no tady to je taky masakrální, nevím, jestli to bude úplně vidět. Myslím, že spíš ne. Ale ano, ano, tady jako... Hele, víš to, mimochodem, že máme normálně, máme přátelé drazí, normálně, silnice na úrovni Egypta. A já myslím, že to je sprostý a neférový. Vůči tomu Egyptu. Já myslím, že máme silnice na úrovni Bhútánu, anebo Nepálu, sorry, jako. Ale jako teď se myslím, kde bychom vytáhli mrkvičku, pak na to pojde pojezd. Já si asi nechci, bej. Ty vole, za jak dlouho on by si rozbil hubu? No tak... Ty už umíš napodobovat krásně, hele, asi doprava. Ale on neumí jít rovně, ale neumí doprava, brzy. Doprava. Doleva, ne? Doprava, tamhle. Doleva, vole. Jo, doleva, máš pravdu. Tak dlouho nejel. No ne, protože já vždycky si doprava, tak to máš doleva. Já to vyrůstal. Jo, máš pravdu, beru zpět. Tomu komu se mě to stačí. No, Karotka. To byla takový Karotka, tohleto. Hele, Bobling. Bobling je prostě počítáš, jo, ten tam je. Hlavně, aby si neblink. Ale tady nebyl asfalt, tady asfalt, nebyl tady. Kdysi, když jsme tady jezdili s takým maminkou, tak nějak nás vozil rodinu. No, protože já, když jsem jezdil... Tady byla Štěrkovka. Já, když jsem jezdil učit do toho, do Planý, a samozřejmě, že jsem jel radši než k ODS, tak výstavišti, protože to je asi tak třikrát tak delší, teda ne kratší, ale delší. No tak tady nebyl asfalt. Jo, tady... nějaký plot? A tamhle byly tam Marenka s tím bezdělákem, ne? Jo, tady byli bezdělácky, no. Jeden, ne, myslím si, že kolik si jsem... Kolik si jsem vejde. Na zítry nebyla. Ale až dojedu na Švábák, asi potřebuju čůrat, asi nebudu kameru. No, to je rokový vibrátor, hele, autista nějaký bacha. Ještě ne, ještě jeď, ale... Tady jako zase nemusím čurat úplně na Václaváku. Tak to, no tady to je dost prasácký teda. No ty to tady to je terén, ty jo. Teda dlouho tady nejel autem, jak ale... Jak jsi se mě ptal předtím, no. Ano, vždycky na 100% terén. To jsi kluškonej teda. Já teda nikdy ne a nestačím si dívat potom. A... Nikdy nekoukám když tady se snažím teda. Jako koukám před sebe, když mám rovinu,
ale většinou koukám dolů a skuterem. Abych věděl, co mám dělat nohama. No jo, jo, jo. Protože to prostě nechceš vidět díru nečekat. No rozhodně ne. Když o ní víš, tak je to super. Mm. Ale jako tahle díra, ta by dobrá nebyla. Ano, přátelé, krása, tak to byla díra. To je opravdu, to je normálně D1, ne? Ještě tamhle, jdeme rovně. Já myslím na ten bodem, jestli se nepodívám. Já jsem už byl. A ty vole. Ano, pružinová kolka na české silnice opravdu není luxus. Je poznaná nutnost. No, ale zbytek si řekneme až za chvilku. Tak, už jsme zpátky, přátelé, ano, řešíme tady kraviny. Ale to je taky, jo, jako, když máš nějakého člověka strach, taky nějaký psycholog říkal, že představ si ho nahýho. Jo, že najednou prostě nemáš tak velký respekt. Aha, auto stále, přátelé, ale zkusíme černý slov. Ty jo, ty myslíš v tom Branišáku, a ty jsme přejeli už. On byl tam. No, to se dá ještě otočit. No, ale už nejedu, hele, já slyším vlák a Litvínovice a už jedu zpátky. Litvínovice jako pivo? No, tak vybráním se, no, ale už asi ne. To já se taky nebráním. Já se do 4 a budu už je to půl. Viděl bych to prostě rovně. Protože jako za tu dobu, co jsme co, jako to neber jako výtku, no. A za tu dobu, co jdu s tebou, bych to hodil 3x. A já hrozně musím dávat bacha, jestli mám ten tyč jakoby na tom, nebo ne. Jo, abych jako si nemyslel, že to pustím vyloženě a pak se nedívil. Aj, proč nejezdí na chvilce, ne? Nechápu. To je daleko zdravější, ale to je lepší a rychlejší. Doleva, doprava. Jo, dobrý, nic, můžeme. Pak auto jede. Tak, ukážeme tady vesničanům, že 4 kola jsou zbytečně moc. No jasně, tamhle po veťákům taky, hele. Nemůžu to pustit, protože tohle by mohlo být první monetizované video, až budu mít ty followery, víš? Jo, tak. Ne, zatím první monetizované video, který by mohlo být... Seš... Ne, nejseš ty. Jo, seš ty na těch 2 kolkách, vyloženě. Jinak všude jsem hrál hudbu, tudíž mi YouTube píše, že ne, pa. Hele, ale jako sorry, mi přijde, když vidím, jako co ty lidi postují na YouTube a z čeho jako mají prachy, to jsou takový sračky, jo, to mi vlastně hlava nebere, asi jsem stará generace teda. Asi jo, no. Tak si říkám, jako, ale jako radši koukám na koukaře, mi přijde, jako že to je dobrý content, jo, ale takový jako nějaký demen stává, vaří si kafe, ty vole, co tam jako vidí. Ale čekáš, jako kdy někdo upadne a ho nekoná, ne? No, jasně, nic tam není, vlastně nuda, šeť. Takže ty zkoukneš video, který má 30 minut a čekáš, že upadne a ho nepadne. Ta se tvářila jak bluma. No, já bych řekl, to je právě ten problém těch videí na Instači nebo na YouTube nebo kdekoliv v podstatě, jo, že čekáš, když si vidíš video, čekáš poentu a ona nepřichází. Nic. A ona nakonec nepřijde ani jako, jo.
mě v životě nenapadlo, já pořád jsem práci říkám, jako, že když už něco jako sdílím, že to musí být zajímavý, nebo líbivý, nebo směšný, nebo trapný, ne ty vole, prostě píšeš domácí úkol propiskou a točíš to, jako, sorry. Nebo sereš na záchodě, sorry, že to takhle musím říct, a točíš to. Tyhle videa jsou fakt úžasný. No, těch je ale 90%. Jako jak ta Vietnamka, co tady žije v Čechách, neumí pomalu česky a vypráví, jak vaří. Koupíme nožiška, krabí. Paní má vys ráno. Koupíme krabí nožiška, nožiška dáme do hrnec, jako to je vtipný. To beru, to je nádhera, jo, to mě baví. A nebo to jsou Vietnamci, kteří třeba umí česky, ale prostě parodují vlastní komunitu, což jako, třeba... jako respekt před nima, jo. Auto. A tak Vietnamci jsou dobrý, já je mám rád, já jsem jich taky dotučil, takže jako vím, o čem mluvím. A jako co, ty vole? To pakáče ukazuješ? Tam můžete paroháče, tak... Jako o co můžu konkrétnovi, ty vole, má tady prostor, jak si já. A jako asi si honil ego, jako něco jiného teda možná. Tak má bahoráka, vy tak si honí ego. To mi YouTube nevezme toto video. Má velkýho barvoráka, tak má velkýho barvoráka, tak si hodně hodí. Tričko pro děti. Má velkýho barvoráka. Pokud koukáte na toto video před 10. hodinou, tak tričko. Máš bago, velký, tak máš malý péro. No. A prostě když nedokážeš vyjádřit obdiv. Ale víš co, jako o co tyhle osobu jako šlo? My tady jedeme po pravý straně, celkem jako dost na sebe narvaný. Ve výsledku se spíš narazíme my. A on jako si troubí nebyl? Nebyl. Jako máme tady ještě za hodinu protiskrý. Jako čem se on překáže? Přitom podle zákona bychom mohli jet tak tamhle, jako jo. No jasný, a úplně v pohodě. 6 za hodinu, to jako ne, ne, že bych chtěl teda. To ne. To městko, jo. Pořád si říkám, tím, jako, jak tím člověk může jezdit. Jako, opravdu, kdyby mě Michal Prokop pozval pořadu krásné ztráty, jo, tak bych tam šel a řekl bych, ano, krásná ztráta je, že nejezdí městskou, že jezdí na kolce. No ne, nepřijde ti to tak, jako, jak... jako opravdu neštěstí, když píchneš, a, nebo prostě máš problém s kolkou a musíš městskou. Ale jako nejen nuda, ale tě to, ty vagory stojíš všude, prostě furt stojíš na dlouhý louce. Ono u ODSky taky. Zavřeno. Aha. Otevřeno, a tak já každopádně jedu dál a jedeme dál. Každopádně mám tři čárky. No, vezmeme to s trmovkou ke Kaufu, tam přijedeme, nebo když se tam něco tady s tebou domů nejedu. Tak mám. Takže přijdeš pro auta, auta. Že můžeme zatočit, jako jo. Tady nebude někde nějaký... Ale dlouhodobně mě to bavit nebude. Natáčí to hrozně brutálně, prostě to jedeš a prostě... A když to máš druhá, to co máme, he? Ještě rovně.
rovně. Já chci jet tomu mostku, co vede vlastně k Lidlu a odsaď vlastně k řece a budu někdy dál. Nejdeš tam mnou, ne? Co to máš? Po mostku jakože, no já chci vlastně tamhle zpátky k fotbalu a pak vlastně luční jest přejezd, víš tam. No, ale radši asi pojedu. No, rozumím tomu, já hele. Já si myslím, že teď to bude. Ne, v pohodě, hele. Chytil ses? Mi to huplo. Huplo, jo. Doprava, jo? Doleva. Doleva? Právě, že doleva. To je zrada. Luční mu jezdil zásadně doleva. Ježiš, tam je nějaký auto. Tady jsem si právě hledal, kdybych si mě potřeboval učit v nemocnici, kde můžu zaparkovat, víš? Tady. Tady asi doprava, člověče. Jo? Já pojedu rovnou. Tak počkej, tak se rozloučíme. Oh, no tak krásná pojížďka. Protože červená a žlutá už není dobrý signál. Jasný. No takže zase napíšem si a zase jasný. Zajezdíme. Určitě bych ještě do konce léta stihnul ten chlum a stihnul ten tejn, pokud možno. Když ten chlum bude možnost někde nabíjet, tak nemám problém. No, ale podívej se na to mapu. On najdu nabití. On ten chlum tam sál, jo. Podívej se na to mapu a on to tam je. Okay. Dobrý. Tak čau. Tak ahoj.